Nazdar, nazdar lidi, zdarec, ranec. Je tu České vidláka, vítejte u tohoto dnešního dalšího dílu. Po strašně dlouhé době jsem zpátky a budu natáčet moc videí jenom kvůli vám, protože vás mám rád a vracím se. Takže se vrací videa s Českým vidlákem, hurá. No a já jdu dohnat to, co jsem nestihla a o měsíc později jdeme na adventní, co to kecám, velikonoční kalendář tady. Takže jdeme si ho trošku prozkoumat, co tady všechno je a budu natáčet nově hry, všechno budu natáčet zase, takže mě doporučte do komentu, co mám natočit a jdem na to. Vítej v našem lesíku, chtěla bych namalovat portrét zvířátek z našeho lesa a protože jsou Velikonoce, každé zvířátko by mělo vypadat jako kraslice. Pomůžeš mi? Zeptej se každého na oblíbenou barvu a najdi správné vejce. Když najdeš všechny, dostaneš malou odměnu. Můžeš si také jen tak hrát, prohlížet videa nebo si něco vytvořit. Jdem na to. Teda, čuník tady je a maluje. A je tady had. Tak odkud začneme? No, já bych to vzal asi úplně od kraje. A ženeme sem na začátek. Co pak tu máme? Je tu žabka. Šedá barva by hezky vystěhovala mé blednoucí vzpomínky. Tak žabka má šedou barvu nejoblíbenější. Mám ale stejně ten pocit, že za mých mladých let se žilo tak nějak lépe. No a co ještě? Kvákalo se na kamenech od rána do večera. Dokud nás rodiče nezavolali domů. No teda žabko, člověče. Ach jo, ale to byla jiná doba. Dneska už ta mládež venku vůbec nekváká. No, no jak která mládež? Kvák, kvák. Jo, to toho hodně říká. Šedá barva by hezky vystěhovala. Tak, už to opakuje. Jak si nevzít princeznu je pohádka? Ano, přesně tak. Pohádka, na tu se můžete podívat, ale to my nebudeme teďka dělat a my jdeme, hele, tady je vrba. Klep, je! Yeah. Já něco vidím, za tou vrbou se nachází vajíčko. Žluté vajíčko. Sova nám zezlátla, no to je nádherné. Tak počkejte, zkusíme tady ještě, tak to je všechno. Na co jsme mohli reagovat? Tak pak je tady... Vždycky jsem chtěla být bílá jako moje sestřenice ze severního polu. To je medvědice, že jo? Nejhorší probuzení je to po zimním spánku. No jo, to znám. Dala bych si 20, možná 30. Minut, že jo? Ne hodin, nebo dní? Nechcete si někdo zahrát na medvědy? Na medvědy, jo? Já to umím. Nemůžu se dočkat, až si zase zdřímnu. Přesně, tak já taky, ale člověče, tady nějaký vajíčko. Jupí, máme modrý. A bobřík se nám změnil. O, velikonoční AZ quiz, to bude teda pecka. Takže jdeme na to, takže to máme. Tady už nic jiného, teda co to je? Barevné a mlsné jaro. Jo, to je ta paní, co peče, tu znám z televize, tak my teď péct nebudeme, takže to si můžete podívat doma a my jdeme dál prozkoumávat, co tady máme. Hele, vajíčko, jupí, vlk. Vlk se nám změnil, ten je krásný teda teďka. Tak neumím ví. Malá sloní výprava. No, tak to máme hotový. Tady jsme obarvili i vlka, tady nic jiného na reagování není. Ale tady něco je. Počkejte, ještě sovu jsme nevyslechli. Páni, ta barva mi jde docela k peřím. A když se nad tím tak zamyslím, jsem vlastně docela hezká? Zlatá. Zlatá. A možná sovo. Bych se nemusela tolik srovnávat s ostatními. Každá jsme nějaká. Ano, to bys teda nemusela. No, mohla bych si trošku víc věřit. No? To bys asi mohla. Zadne se i možná trochu opálím. Budu něco jako sova pálená. No tak to zní dobře, člověče. Ta barva mi jde docela k peřím. Tak to už říkala. Tak jdeme zkusit, co dělá sova.
Želvířina politická bojovka. No co to teda bude? Nějaká hra? Jdeme to vyzkoušet a se zvědají, co to bude. No? Tak jsem teda zvědají. Tvoj tajbl, musím si okuzovat. Doufám, že to taky neděláte. Já si okusuju pořád kůži a nechty. Na prstech vždycky kolem dokola. No konečně, ovečka nám zabečí výborně. Tak děkujeme, ovečko. Kam se mi ta želvule jenom schovala? Zdá se, že musím projít touhle bojovkou, abych ji našla. Dobře, jdeme. Jasně, jdeme hledat. Hrát. Zdá se, že si máme vybrat cestu, po které se za želvírou vydáme. Tak, zkusíme nahrat. Kterou? 3, 2, 1, start! Vyjdamana. Už se nemůžu dočkat, jaké úkoly želvulína vymyslela. A hlavně, ji chci najít. No to je teda malér, podívejte se, co nás tady... Od kolika let můžeš kandidovat na prezidenta? Pro krinda pána. Co já vím, určitě 35. To teda nevím. Od 65. Kandidát na prezidenta musí být starší 40 let. Tak od 40. Kde se ta želvule schovává? No to teda nevím. Seznamu pravidel o tom, jak má stát správně fungovat, říkáme. Ústava? Určitě. Seznamu pravidel. Jasně. Ještě, že jsem si taky vzala svačinku. Co máme dál? Klikáním na slova. Je pravda, že? Je pravda, že? Co? Sestavit větu. No to teda nevím, čověče. Velezrada. Není trestný čin? Hradní stráž mluví jen s prezidentem. To je blbost. Velezrada není... Prezident má... Jo, tohle tam dáme. Prezident má svého mluvčího. Prezident výborně. Má svého mluvčího. Měla jsem já to věděl. Ale želvíro, no tak, to vydržíš, člověče. Ve kterém roce byl zvolen Václav Havel českým prezidentem? Určitě tady. Václav Havel 93. Byl zvolen aha. českým prezidentem v roce 1993. To je pozdě, já myslel, v 89. byla revoluce, no to je v jedno. V roce 2023. No jo, tady tenhle Petr Pavel, jasně, jdeme dál. A nechci salátek. Je pravda, že... Prezident udělil státní vyznamenání. To je jasný. Prezident, to je pravda, vidíte to. No a co teď? To je nějaký počítání. Kolik kol můžou mít prezidentské volby? Asi dvě, ne? Prezidentské no, volby. Jsem to říkal. Měl jsem si vzít větší svačinu. Kterou co dál? Z těchto pravomocí prezident nemá? Udělil to má. To taky. Tohle si myslím, že nemůže. Prezident nemůže přepsat ústavu, čekám. Jasně. No tak, honem. Jdeme za želvírou. Poslanci orgán... Lékař nemůže dostat, to teda nevím. Prezidentovi manželce se... Ano. První dáma. Jasně, výborně. Tak honem, ať už jsme tam... od senátorů potřebuje kandidát na prezidenta. To nevím. Ale bude to hodně, 120. Kandidát na ne, 10. Aha. Potřebuje alespoň 10 podpisů senátorů. A co tohle? Upadne, to byla jízda. My jsme ho našli. Výsledek. Super. Až zkusila i další cesty. Co ty? No a jak to vypadá do parlamentu? A jo, to jsou jiný otázky, jo, takhle. A tak to nám stačí. Půjdeme na další díl. Jasně, to už jsme zvládli, to už vypneme. Tak, Sovu jsme zvládli. A dalším díle se podíváme, co bude tady za křovím. Okamžitě jdu natáčet druhý díl, pro dnešek je to všechno a uvidíme se za chvilku. Mějte se hezky a český judlák vás zdraví. Ahoj.